oba kolegové sdíleli dvě zásadní události, které se dotkly snad všech našich zaměstnanců. A právě tyto dvě události ukázaly obrovský lidský rozměr v naší společnosti. A o to víc já osobně jsem nadšená, že další naší hodnotou je právě respekt. Respekt je hodnota, která se mnou mimochodem velmi rezonuje. A je to hodnota, která to lidství vytahuje krásně na světlo. Když se podíváme znovu na příběh Jožky Pomykala, je to příběh o obrovské solidaritě, úctě, ochotě, pomoci. Je to ale i příběh o tom, že umíme dodržet slovo a dotáhnout věc do konce. A to i přes obrovskou únavu a vyčerpání. Je to i příběh o tom, že máme velký respekt k plynu samotnému, že respektujeme pravidla, která máme nastavená ve firmě a v neposlední řadě respektujeme bezpečnost práce. Příběh Pepy Pokorného je příběh o respektu k rozhodnutí firmy, kde se od vymazleného systému odešlo k nějakému standardnímu řešení. A byť toto rozhodnutí o odchodu k jinému systému mohlo budit ze začátku nějaké emoce a rozpaky, tak právě díky respektu k rozhodnutí firmy udělali kolegové vše proto, aby toto rozhodnutí se mohlo úspěšně naplnit. Oba tyto příběhy ukazují, kdo jsme a jací jsme. A i když se respekt jako hodnota mezi našimi hodnotami objevuje až nyní, tak já si troufám říct, že my respektem žijeme už mnohem déle. Nyní se snažíme naše hodnoty vám více přiblížit, zvědomit vám je. A i když se zvlášť prezentovala hodnota bezpečnost, zvlášť hodnota spolehlivost, tak v obou příbězích se naše hodnoty promítly dohromady. A o to víc se i ukázala týmovost v naší společnosti. Vnímám, že i díky naší strategii ESG vyjadřujeme respekt k přírodě, k životnímu prostředí. Není nám jedno, jak nakládáme se zdroji, s energiemi obecně. Zajímáme se o naše dopady na životní prostředí a i na společnost. A i to je forma respektu. Přála bych si proto, aby číslo 2400, což je číslo počtu našich zaměstnanců, bylo číslem, které plně reprezentuje tyto hodnoty. Osobně si myslím, že každý den vzniká nespočet příběhů v naší společnosti, které dokazují, že my tyto hodnoty již opravdu žijeme. Budeme rádi, když se s námi podělíte o to, jak vy hodnoty žijete a co hodnoty, bezpečnost, spolehlivost a respekt pro vás znamenají.